Dobrý den, dámy a pánové, vítáme vás u TFK. Som tu já, Red Hun, takže Natáča a je tu Henten Šulín. Čau. A už nás tady otravuje ten. Hele, spy. A o cože to je spy? A asi jsem prohrál. Oh, kritická zamrzí. Jenom tak. Ah, ten Šulín na mě skočil. Oh. Nie, já jsem se zabil. Aspoň jsem nezemrel takovou potřebnou. A jinak mám Strange Black Box a on má Strange Liberty Launcher. Jo. A jsme všichni moc šťastní. A ještě ospravedlňujeme se za ne. Bacha, možná za tebou jde Spy. Spy support me za ne. Jak se tomu neaktivitu kvůli jo. Tomu všichni. Já jsem ale natočené video, ale něco. Jo, ale je toho vadu a nemá náladu rendrovat a uploadovat. Takže on vás nemá rád, zahejtujte ho za to. Uhaha. Ale věš o tom, že to aj nebude tvoje video. Čiže nehejtujte. Jo, ne. Můžete ma zahejtovat na mojom sexy kanále, který vám nepovím, ale už jste ho určitě pochopili. Zdáj, zmrde. No má kryty, to se mi nelíbí. Jo. Jsou první. Laker. Laker, tomu se hovorí umění. Jo. Ne. Jop, jop. Uhaha. Ne, já mám málo nábojů. Ne. Už mě to tak brutálně jde s tím Strange Black Boxem. Mě to teď hrozně jde s Liberty Launcherem. Přesně tak. A mě se teď nevyvedl Rocket Jump a nechtít jsem dál. Rob si reklamu, a chcete koupit Handicap. Black Box, ale hele, Šulín je tady, tak se předveď. Gunboot, to prdele. Jsi červený, tak za tebou něco bylo. Počkej, povím vám. Alebo Flare Gun, alebo Scorchot, alebo Reserve Shooter. Tak volajte na číslo 0948, alebo prostě mi napíšte na Steam. Cena jednoho telefonátu je 69 korun. Ano. Vlastně jedna minuta. Ale prostě jeden Scrap Metal. Abyste mohli zavolat dary tomu Scrap Metal. Okamžitě vám to z konta stiahne jeden Scrap Metal. Jo, tak tady už jsme ve světě, kde se platí Scrap Metály. Ano. To prdele někdo má zabíja a sniper. I hate sniper. Asi tak, no. Mám ho rád, když za ní hraju já a jdeme to. Kolko už mám kilo? 48. Mám jsem, to tak. Aha, já jsem červený. Mám to třetí kolo ještě iba. Čiže. Já mám 109 kilů. Ukaž, jak hraje. Prohraje. Muhahank. Já neumím skákat pozadu, jenom to zkouším. No. Ono je to lakše jako popredu. No, mi se to nelíbí, mi to totiž nejde. To je primitivné. Lebo tak máš větší šancu, že skočí. Já jsem nemal prebité a nějaký šulín ma dal. A zostalo mu 25 HPček, no tak to se posé. No to bys měl být rád? A ne. Já jsem křivý. 6-4 a už nejsem první, to je hrozné. Mám 7-2 a jsem pod tebou, tak jako co si stěžuješ. Ne, jsem tam dostal. Scout debilní. Dominuje. Alexander the Grape dominujem. Dobře ty. Nemá zač. Ty si ho chcel vždycky. Ahaha, puhaha. No díky na spawn, socko. Spája. Už mám 11, už mám 9-4. 9-2. Ach ty si ho. Nee. On mě sejmul. Dobře, mám 10 pič, 34 kg mi to píše, že máš.
Počkej, a mám vlastně... Ula Polcejber jsem našel! Co to je? Však ta ona, granát. Mám 44. Jaký granát? Však pre oného, pre... Jak sa volá ten švín? Pre demo má na granát. Jo, takový ty, jakoby, jaká mám ty plechovky, ne? Nie. Normální granát. Prostě nevieš ta zbrání, nač mám... Jo, už vím. To je celkom dobré, len sa s tým musíš trafiť, a hlavně musíš mít dost života. Jak to, že oni vedou? Jak to? Co to je jakože? To jsou hacky. A zrovna jsem tam šel. A já jsem tam akurát došel. Ta-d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 a. Krásně nás obi dvoch naraz rozstřelil. To jo. Hů. Kolik dáme kol? Nevím. 3, 4. Tak jo. Taky jumpuje. Zkusíme jump pozadu. Nejde mi. Já jsem to jumpl naspět. Ne. Alexander the Grepa jsem zabil. Pokelu někdo má. A on tu je další kurde. Dobře si se rozlítnul. 21 HPček, kde se to stalo. On tady někde je, já se ho bojím. A tady. Jen tam, no. Ne. No, musím pryč. Jdem ti na pomoc, smrde. No musíš. Když pravda už je to tady čisté. Úplně. O, to bylo dobrý, to se mi líbilo. Au. Sentry. Ne, u mě si jmu scout. Je sentry. Ne, nikde, to byl scout. A já tak nenavidím scoutů, kurde. To vypadalo, když si přebíjíš ten escape point. Do prdele. On se mi pomstil, to byl Alexander the Great. Někdo, že tu mají oni, sakra. Ne, prostě ne. Kritická, ona jde úplně pryč. Kolik máš a 15 na 7? Já mám blbý. Zabij ho. Jsem ti chtěl říct, že seš křivej, ale... Já mám lagy, mám záseky kvůli frapsu, to neplatí. Ne, doufám, že to není slyšet. Mě tady vzadu vybral mobil. Že mám vybitou baterku. Vůbec. Jsem za tebou, a.k.a. Lesnila Topanka, a.k.a. Štěfan na dvě písmena. Tak. A teď zabíráme. Dělej, pojďte mi pomoct. Dobrý, já bych potřeboval docela a já jako... vždycky tohto jedného šulína najdem, mám minimálně HPček. Kriste pane. Fakt šulení, hlavně že se tady zabijíte a nezbíráte bot. Ne, nezbíráte, nekapčurujete. Já to kapčurujem. Já už jdu taky. Tak pojď rychlejší. A ten je scout někde. Bacha, něco dává. A ze zhora, bacha je nahoře. A já mám 11 HPček, čiže mě to možná pomoct. Jumpni se pryč, jumpni se pryč. A mám 11 HPček, já se... Právě. Rychlo utěkačky. Dobrý jas. A za tebou byl... Oh. Za tebou byl ten... Dokelu... Já jsem křivej, nebo jsem debil. Rychlo, pojď to capturovat. Vždyť jsme to kapčovali před chvilkou. Já jsem se zabil, mě trafil a jako jsem išel rocket jump, no tak jsem se trošku zabil. Mám 13 ku 9 na prd skore, ale... Teď jsem dal double kill a dominaci. Ne, že mám 19 na 10. Mi to nejde. Ani mě. Backburner někdo našel. Ten na prduš. Kdyby si to bylo lepší. Jo, oni bonus měl ještě o 30 větší damage, ale oni to snížili. Prakticky, že už trává jenom kryty ze zadu. A ještě to má zmenšené něco, damage spreadu. Nemá. Má. Nemá. Koukni se. Dobře, kouknu. Ty vole, neuměl...
A ne, on se mi pomstil, tak to se jdu kouknout. Bože, oni mají samý scoutou. Nemá 100% šance na kritický zásah zezadu. 150 se na odfouknutí. Aha, tak ništ. Dobře si umřel. Vím. Možný, víš, že to mají zase oni. Mají hrozně moc scoutů a oni to zabírají děsně rychle. No však to. No a teď tady ještě pyro, že jo? Why not? Ne, ještě, já umřu. Bacha, a ještě ne, aaa, do prdele. Dobře on, Vakovi to jde. Če Boston Basher? Boston Basher, to je tak... to je palice na... scouta. Co když se netrefíš, tak ti dá damage. Nebo krvácení. Vím, že je takový trošku na nic, ale... Ach, zase zhora, bacha. Ne, vím. Ne, já jsem se zabil. Já normálně jsem měl víc, já jsem měl dost života a jumpnu a neumřu. Dobré ty. Ne, ale to, já bych chtěl udělat do workshopu nůž pro spáje. Cool. Ale nevím, jaký by měl mít ty staty. Najprv zprav 3D model, čiže. No, to není tak těžký. Aha, tak to chcem vidět. Neboj, uvidíš. Nevyšlo. Teď už to dáme. Ach, já jsem mal lak. Počka, teď jsem modrý, já zabijím červený. No a já jsem si to těž teraz radši pozeral. Já jsem si dal triple kill. Dobře, já ještě nemůžu zabírat. Já. Pojď, zabíraj. Já jedu. Davaj. Trošku přidržet na spawnu. Kritická. Ten tu má jinak krutý klobuk. Taky. Také fúzi s čapkou. Jo. Bože, zase zabijám modrý. Třebu rychle si dobít náboje a životy, ale nikdo mi to vzal už. Puk. Aha, on mě zabil mačetou, OK. Why not? Jop. Ty jo. Mám 26-13. Aha, my to teďka máme zabraný. Aha, má bonk punch. To není dost kašlu. No, on mi prostě dá ten damage. Potřebu přebít. No dobrý, aspoň že... A rychle. Tak. Asi nemůžu jumpovat, mám málo HP. Ani já, a po mně jdu dva já. Já tě vidím. A tomu scout je jeden. Do killu zabil má. Ach, mám 28. Jo, dobrý. Aké máš skore? 25-15. Haha, mám bude lepší. Taky seš první, já budu docela dost. No já jsem si teraz dal asi... 8 kilov. Nie, viac by som povedal. 3... 7... 12 kilov. No. Ja som dobrý. A niekto mi čorol pred nosom lekárničku, aké vôbec nepotreboval. No trošku potreboval, nevadí, dal som si kill. Ty si šťastný. Minujem ho aspoň. No dobře, si se rozletěl. Má som malo HPček, to bol ten problém. Ja som mal 21. Tak. Ja tady budu teďka trošku killit na jejich spawnu.
Jak tak koukám, spoustu lidí má stejný nápad. Aha, já jsem jeden. Bacha, jde sem Fire. No dobrý. Aha. Jop. No máš méně života, jdi si proto. Oh, sakra. Ještě Bacha, je tam na střeše ten soldák, rychle pryč, zabij ho. Nemám náboje, jednou už jsem ho zabil. Bacha, jde tam ten scout. Ten je lamák. A ještě retard. Zaskočil dolů. Bacha, Bacha, soldák zabil ma. Ne. No jsem high, no, umřel jsem. A já? Mám 32-16. Dobře ty, nejlepší na serveru. A polky drží. Škár vždycky. Úplně oba to samý teďka. Prostě mě to začalo brutálně bavit s tímto Strange Blackboxem. Jaký? No. No a on je tady tenhle ten. Dobře ty. A hned stihol jsem ho sundat. A aspoň jeden kill jsem si chtěl dát. Smůla. Prdele, kolko mám už kilo? Aha, 66 kilo za té mapy. No jednu necelu. Za 4 kola 66 kilo, tak lepší předané. Tak určitě. Ale fakt za 2 kola, či za 4. Lebo ve 2 kola jsem hrál tam a tak tam si hrál víc. Nie, 2. Ne. 2 jsem hrál. Ne. 2 jsem hrál, však jsem si to ještě počítal. Jo, já jsem si dal kila, ještě jsem je zabugovala ona. Myška. 2 jsem dal. Ne. Ale hej, 2. Ale ne. 2. To je jedno, dejme tomu. Ať máš radost. Jo. Ne, on mě prostě zabije. Já jsem debil. No, já jsem se zabil pro jistotu. Why not? Na mě někdo to vě, chápeš, mě dal backstep, keď už jsem byl vo vzduchu. Stane se. Ne, jak to, že mám tak málo... Jo, sniper. Why not, jo? Já jsem se zabil pro jistotu, ale zabil jsem mu. Kolik já už na to mám kilů? 133. To jde oveľa rychlejší jako s tou sekerou. Ale ono jde grudkem, že jo, a tohle. No tě už potom degrudky prestane bavit po dlhšej době. No, já u toho nikdy moc dlouho nevydržel. Ne. To risknu ještě jeden ten náboj. Jelaj. No a je tady. To neplatí, já jsem se akorát škrábal. Já jsem s tebou, ty elito. Získal novou hodnost. No. Black box, trading. Someone read, nebo tomu nadává. Someone trading. Já se bojím, že to je spáň. Oh. Oh, ale zásah. Na straně počkám. Nie, já jsem si dával spáň, akurát jsem prebíjal a došel tam soňák. 38-18. No jasně, já jsem se zabil. Vo něj. Oh. Už mám dvou na dominaci. 31-20, to není moc příjemný. Já mám 38-18. Sentry tady staví. Teď jsem měl lak. Ne, kdo mi ho tady zase vyžral a spáje tady. Je hele. Jo, dal jsem si kill. Ne, on je za mnou. Já mám lagy. A tohle on to byl možná Deathringer. No aha, jasně, že to byl Deathringer. Ne, nebyl. To byl někdo jiný. A stačila jedna rána. Zabíhal za tebou je sniper. Boha, je tu hrozně vela. Dva. Dobře, jeden. Nemachruj.
Respektuju. No to byl možná spy. Teraz jsem jde spy. Já jsem fakt křivej. A ne, že ne. Ne, fakt, to je trapný. Může to je taký dobrý kem na této střechy. Vždyť jo. Snipři mě už fakt štvou. Já vím, já jsem si těž dal teraz jedné. Oni jsou úplně všude, ty snipři. Všude a zároveň nikde. Prostě jenom jdeš a najednou headshot. Bacha, tu je někdo. Já si potřebuji vzít healy. Dokel on se mi pohledal, je ten jeden, čo jsem ho dominoval. Ne, já jsem, ach jo. Mám 43, 19. Aha, a kolika dí tohle bylo kolo? Druhé. No, tak už se nedivím, že si řekl, že máš za 4 kola všechno 100 kilů. Čo? Neřeš, to bylo asi třetí nebo čtvrtý. To bylo třetí. Tak ještě dvě. A prečo, že se nemám divit? Nepoznáš, kolik jsme hráli kol. Ne, toto bylo určitě třetí a obětám si to. Že za iba dvě kola jsem ho mal. Keď teraz už jsem za dvě kola nazbíral 43 kg. Hihihi, jen tak mimochodem. Pojď mi to pomoct kapčernuť. Já s tím snažím někoho zabít tím detonátorem. Jeden tu má one. Věš tu helmu, čo máš štílen, on mu má zelenou. Obarvil si. Aha, celkom kruto to vyzerá, já mám zelenou. Ne, jsem tady zadělaná, ne, za toho mi to nejde. Tak třeba. Za koho si hral? Za Pyra. A jdu za Soldáka, to je nejlepší. A nebo za Spy bych mohl chuť. Ne, já mám chuť na akt. Ano. To on co bude Tringer spát. 46-21. Bacha, za tebou je spy! Díky. Díky, broně. The Tringer spy. Já jsem to říkal. Tak, samozřejmě, že jsem tady. Dobře, jsem. Čekat jen takový test, jo, nahrávám. Ako to, že předtím si jsme mali také jisté a teraz mám o 28 bodov viac. Protože mi to hrozně nejde a teď jsem dostal sniperem. Prostě pro skill. Ano, anti pro skill. Jo, já jsem červený. Proč nezabijím modrý? Proč to tady, aha. Tak to ne, já půjdu za spy. Pojď mi to pomoct, kapčernuť. Ne, já půjdu za demomana. Demonite. Chce někdo hitman hitmaker? Ozaj, no a on predává hitman hitmaker. A ještě nevím, kolko čiapok. Či? Tak určitě. Já nemůžu nikoho najít. Au, za demonátor mi to fakt nejde. Počkaj, Skullcutter a Strange Detonator si musím dát preč, kurde. Babyface Buster jsem našel. Ten debilina, že to je taká ta ona brokovnica, jo, čo jo, já jdu vyzkoušet. Babyface. Aha. To si děláte srandu, on se ten boost vynule při skoku. To fakt? Že ty máš prostě nějaký boost a ten se ti vynule při skoku. Kapeč, mě zostalo jedno HPčko a nevím z čeho. Ježišmarja, to je krávina. Tak to jste mě zklamali, páni, zval.
Viděl jsem, že Star s tím dokázal dát hrozně moc killů, ale já si fakt nevěřím. Tak to ne. To ne. Ktoré hovno? Spy, cože? Že ktoré hovno? Star. Searching bazooka, give good weapon. Tak. Kdo to napísal? Kejl. Jde mu dať ony. Co? Aktuální server. Nemůžem Beggar bazooku dať, alebo... Na to neumím, mě to nejde vůbec teďka. Kolik mám? 32 na 29? No jo, teď tím frapsem, zapnu fraps a už mi to nejde. Já se omlouvám, že jsem nebyl teďka slyšet, ale musím se... Kukni se plis, kolko stojí Beggar bazooka. Já to nemám otevřený, ale je to, potřebuješ na to tři věci tuším, takže bude stát hodně. Jeden reclaim. Tak bude stát asi hodně. Dám to za jeden reclaim. To je málo, ne? Reclaim, nie, ono to vlastně stojí tak ne. Maximálně jeden reclaim. Tak zkus tahat navíc. Napísal jsem mu order a neodpisuje, tak asi hledá slaníku, či order. Já bože, můj telefon chce už nabít a vybere tady. A headshot, why not? Tak jo, chci sniper war? Bude sniper war. Si na tebe vezmu hitman, hitmaker. A hlavy budu kutávat. Ještě jedno kolo jsme říkali, nebo tohle je poslední? Nevím, můžeme ještě jedno. Ještě jedno si povedal. No vlastně, au. No nažerte se. Jo, hele. Někdo mi pomohl teďka. Nevím, či omdlelo, alebo čo se stalo, ale nějako neodpisuje. On ho umlátil. Zapírá. Beggar bazooka je dost na prd, no to chcem vidět čas. Ještě bude nejlepší, když mi dá nějakou zbran za to. No, why not? Mně to fakt nejde teďka. Haló. Demo man. Ne. Sticky jumper mám vlastně. Dobré, já jdem začal hrát, pokud mi ono napíše. Ding, au, mi nevyšlo. Takhle se skáče víc. No, náhodnou jsem ho zabil, úplně. Bože, ještě neodpisuje. Aha, dominace, mně to fakt nejde teď. Myslím, že to po tomhle kole ukončíme. Dobře, no. Asi se tě ptá, jestli prodáš Boston za bazooku. Bazungu. Já? Jo, on to on tam píše return. Aký Boston? Jo, Boston Basher bych si typnul. I co?
One Red. No, zase. Už mě hromada lidí dominuje. Čí je to Boston Basher vlastně? To je taková ta palice na skauta. Či hrabe, no tak to ní. What is that? Oh. Tak to je Deathringer Spy. Deathringery jsou hrozně znevýhodněný kvůli cinkání. Aha. Já jsem si to pretočil za pol. A vodko jsem dostal teďka. Aha, sniper. Why not? Už třetí dominace, tyjo. I hit you later, Che, I hit you later. Trafím tvůj dopis, já nevím. Já tě trafím. A podle mě, že má na budoucí, ne? Jo, zabila mi Sandrina, why not? Se na serverech rozdá Market Gardener, já chci taky. Číslo 39, no a vzhledem k tomu, že tohle kolo končí, tak by jsem vám chtěl poděkovat za slednutí tohohle videa a uvidíme se u nějakých dalších videí. Tak čus. Nadar.